Takže ještě jednou. Vlastičko Dostálková, jestli jste tady ještě s náma, tak se nám prosím ozvěte. Ty vole. Zahynula jste 26. října 1938 pádem ze skály nad Velkou Štolou. Ano. Děcko. Slyšeli jste to? Ano. Na mě něco šahlo. To byla krásná situace. To jste byla vy. Děkuju, vy jste mě šahla na záda. Je to tak? Ano. Je tu s váma i vaše maminka. Mohla by nám maminka taky něco říct? No, tak ona... Chce se vám odsud odejít pryč? Můžete nám to dát najevo? Ano nebo ne? Chceme. A chcete všichni, co jste tady, odsud odejít do světla, aby jsme vás přivedli sem jednou odvést? Víte, jak se jmenuju? Moje jméno. Jaroslav. Dobře, děkujeme vám, děkujeme a už vás nebudeme obtěžovat teďka, ale když sem příště přijdeme se skupinou EPRV 777, my pomáháme duším odejít prostě pryč. Budete chtít taky odejít? Mám se přeladila sekvence. No, dívalý. Mohla byste nám říct teda i s maminkou a s ostatníma, že byste je přivedli a můžeme sem přijít a odvízt vás odsud. Udělat takový rituál, jak děláme. Jestli souhlasíte, tak řekněte ano. Dobře, takže vás nebudeme obtěžovat a ještě se uvidíme. Mějte se pěkně. Naschledanou. Naschledanou.